Ahoj všichni, já jsem Rosally, vítejte u dalšího videa ze hry Clash Royale. Dneska už je to přesně týden, co nám do hry přidali Clan Wars, takže dneska nám skončila první sezóna. Takže v dnešním videu se s vámi podělím o to, jak mému klanu se dařilo v první válce, v první sezóně a otevřeme si společně čestku a zahrajeme si tam i nějaký battle. Jdeme na to. Ještě než začneme tu naši válečnou sezónu, tak bych vám chtěla představit svůj klan, jmenuje se Rosally Army. Před posledním pečem ten klan byl pořád plný, takže bylo těžké se do tohoto klanu dostat, většinou nebylo místo. Jak přidali do hry ty Clan Wars, tak my hrajeme ty Clan Wars každý den, nemáme tam žádnou pauzu, takže já téměř denně vyhazuju málo aktivní hráče. Takže vy, pokud jste aktivní, hledáte aktivní klan a chcete být každý den aktivní na klanových válkách, tak neváhejte, přidejte se k nám. Pokud máte minimálně 3400 trofy, tak dveře máte otevřený. Dneska je první den, co jsou Clan Wars ve hře, takže já jdu spustit první válku. Vidím, že sezona tady končí za 6 dní. Dávám start a máme tady collection day, takže budeme sbírat karty. Loď už připlouvá a první válka začíná. Schválně mi do komentářů napište, jak se vám dařilo v této první válce. Tady vidím, že už lidi z klanu se připojují. Jsem tady z tohoto updateu nadšená, protože teďka být v nějakém klanu dostalo úplně jiný rozměr. Všichni vlastně musí spolupracovat, musí vymyslet správný deck a správně ho vlastně použít. Když to srovnám s Clan Chestou, tak tu Clan Chestu vlastně jste nějak odehráli. Je jedno, jestli jste ty korunky nazbírali v 5 betlech nebo v 50 betlech, mohli jste hrát, jak dlouho jste chtěli, ale tady to je jinačí, tady hrajete 3 betly a pak už jenom ten jeden válečnej a je to o tom, že prostě musíte vyhrát, abyste tomu klanu pomohli, jinou šanci nemáte a tady vlastně se ukazuje, jak ty klany mají dobrý hráče, není to prostě už jenom o tom nějak to odehraju, ale musím to dobře odehrát. V těch trofejích se vlastně teďka ukazujou, jaký klany jsou kvalitní, takže mně se to strašně líbí. Tak já jedu všechny zkontrolovat, vidím, že karty nám pěkně přibývají a Steve Sun hledá double elixir do 2v2, tak já se k němu připojím, zkusím dát první battle, uvidím, jak se nám povede. Takže Steve, zdravím tě do videa. Má golema, já mám teda klasický deck s pekou a s minerem, to znáte, kdo mě sledujete. Takže jsem strašně zvědavá, jak nám to půjde. Takže já standardně stavím tady ten domek, ale vidím, že na druhou stranu dal peku. Steve tady dává golema nightwitchku, to je dobrá kombinace, golema nightwitchka. Nevím, proč dal teďka tady to tornádo, to bylo podle mě zbytečný. Já jsem tam taky hodila Mega Miniona, dávám tam Evize a Poison tam hodím ještě. A Steve má i Graveyard, takže uvidíme, to by ten Graveyard je tam mohl trošku poničit nebo respektive zdržet a já myslím, že dobrý. Obrana v pohodě, zatím se k nám nedostali. Jo, Steve tam hází obranu a skeletony, dobrý, já už jsem postavila druhou goblin hatku, dám tam svoje gardy, Mega Miniona. Já myslím, že obrana v pohodě, zatím se k nám nedostal, úplně v pohodě. To bychom mohli vyhrát, já si myslím, že máme silnější karty, uvidíme, jak se k tomu postaví nepřítel. Jo, tak on má i tady tu věž, Inferno věž. Takže házím Poison a Graveyard jde zase do akce. Máme dobrý, že tady máme kombinace toho Graveyardu a Poisonu, to je dobrá kombinace. Takže jde teďka na nás zase útok, tak já tam dám peku. Fajn, peka to zastaví si myslím pěkně. Dobrý, obránili jsme, vůbec se k nám nedostal. Steve mi tam hází najdvičku, takže v pohodě. Já tam házím minera a ještě Poison tam dám na ty mágy. A zase ten Graveyard. Šípy hází a Steve. Super. Už jsme jim ubrali docela dost, už mají jenom půlku života na věžích. a k nám se ještě vůbec nedostali. Oni dělají tu zásadní chybu, teďka mě tu goblin hatku zničili, ale já už jsem měla vlastně naraz postavený dvě goblin hatky a když to prostě přítel neníčí a ty dvě goblin hatky tam jsou, tak to dělá strašnou paseku tomu enemy, já mu říkám enemy nepřítel, ale tomu prostě protihráči. Takže zase Poison a Graveyard a další goblin hatka. Takže už mám zase postaveny dvě goblin hatky. A já si myslím, jako to musíme vyhrát. Dávám další Poison a mohla bych tam pak hodit Peku, až bude šance. Už mají 1000 života na věži, což je strašně málo. A mágy to zabilo, ten Poison. Takže super, házím Evize, házím Minera, jdeme do útoku. A Graveyard je zase v akci a já myslím, že to teďka už musíme zabít. To už padne ta věž, to už určitě padne a budeme mít vítězství v kapse. To by bylo super. Já myslím, dívejte, 135, 1 a je tam vítězství. Jako super, super. Povedlo se to, Steve, super battle. Paráda, máme tady klanové karty jsme dostali. Schválně, co jsme dostali, se hnedka mrknu, šipy, to jde, spely se hodí vždycky, mortár, s tím moc ráda nehraju, betlerem je v pohodě, mušketýrka a co bude poslední karta, princ, tak ten je taky v pohodě, tak super. Tak zatím máme objevené tady ty karty, tak jsem zvědavá, co všechno dostaneme. Máme tady Royal Ghosta a jako super. Karty jenom přibývají, všichni jsou nadšení, všichni hrajou, tak já doufám, že to nezůstane tady ta aktivita jenom u první války, ale bude to i u dalších válek. Tak super, tak první battle je za mnou, povedl se. Dneska tady mám druhý den, válečný den, čeká mě final battle, tak ho dám společně s vámi. Bude to můj první final battle, takže já doufám, že ho vyhraju. Ukážu vám hnedka, s jakým deckem ho budu hrát, jaký jsem si vlastně poskládala. Tak budu hrát tady tento deck. Tento deck radil Lukin v našem klanu, takže tě zdravím, s tímto deckem vyhrál, takže já doufám, že taky vyhraju. Je tady moje oblíbená Peka, Hawk, s tím normálně v ranku nehraju, tak snad to bude v pohodě. Je tu Lok, Archerky, Guardi, s těma hraju ráda, pak je tady druhý Spell, Pety a Mirror tady je, s Mirrorem taky normálně nehraju. Uvidíme, prostě budu mirorovat to, co zrovna budu potřebovat, předpokládám, že to bude asi Hawk nebo něco na obranu, uvidím. Takže tady s tímto deckem budu hrát, jdeme na to. Jsem trošku nervózní, nechci to klanu pokazit, takže klikám na tlačítko Final Battle. Dávám battle, tady mě to opravdu ještě upozorňuje, jestli ho opravdu chci dát, takže ano, dávám final battle, jdeme na to. Proti mně je Pety, má 3691 trofy, takže to je hodně podobný, jak mám já, takže je to hráč na stejné úrovni, nedostala jsem žádného challengera nebo mastera, takže to je dobrý znamení. Já standardně na začátku vyčkám, co bude dělat, postavil si tady tu budovu, takže já dávám něco málo do obrany, aby mě nepřetíkal elixír, takže aspoň jsem tam dala ty archerky, zkusím tam dát tady ty gardy a já vím, že tady mám hnedka v ruce to zrcadlo, takže můžu vlastně gardy nebo cokoliv vlastně zrcadlit, takže asi si dám, tady bude asi podle mě nejlepší Peka na obranu, a musím zničit a hodím tam ty bety na toho draka. Jo, to byla dobrá volba. Takže šípy teďka, rychle šípy. Jo, dobrý, dobrý, to se povedlo, Peka jde dál. A uvidím, já teďka budu čekat, dal tam prince. Zkusím tam Hogem jet a Hog jede na tu budovu. Takže já posílám, vím, že když je zničená ta budova, tak tam jsou další skeletoni. Jo, Hawk tam krásně projel, ta Peka zničila toho prince. A Hawk útočí do věže, jo, super, super, Hawk útočí. 8 lidí, teďka jsem si všimla, 8 lidí z klanu mi fandí, tak to je obrovská podpora, tak já vás všechny zdravím. Tady teďka jsem si všimla, jak tam lítají ty smajlíky z boku, to je super. To je paráda. Takže já zase něco málo do obrany, zase jsem dala ty gardy a archerky jenom tak trošku na obranu. Jo, pozor, on má ještě balón, takže já rychle dávám bety a zrcadlím bety rovnou, ať to všechno vyničijou. Jo, double beti. Jednou si hitl ten balón, ale v pohodě šípy, rychle šípy. Jo, hok to tam ničí, dávám tam ještě lok. Jo, mám míň, to musím uhrát, to musím a peka na obranu, rychle, super, gardí, to, takže obrana nesmí se ke mně dostat. Takže zase PKD a posílám tam hezký hoga a mám připravený šípy. Dávám šípy. Jo, mám mrtvou věž, ten hok je dobrý, kombinace peka a hok je dobrý a já to teďka mám 17 sekund do konce. Musím to rychle ubránit, jde na mě balón. Takže dávám rychle bety, mám tady archerky a peku na obranu, 8 sekund do konce, nesmí se ke mně dostat. Ještě tady na mě se snaží se ke mně dostat, ale nesmí, 2 sekundy, jo, vítězství, takže první válka, první final battle a vítězství, takže já jsem ráda, že jsem to svýmu klanu nepokazila a povedlo se to, super, fakt mám radost. Takže jsme zatím na prvním místě, takže já doufám, že to tak zůstane a vyhrajeme. Uvidíme, jak to půjde dál. Už zbývá teda jenom 5 hráčů a máme 17 vinů, no, takže ostatní mají ještě poměrně dost her. Jim zbývá a jsou relativně těsně za námi, takže uvidíme, jak to půjde. Doufám, že dobře. Skončil válečný den a máme tady výsledek první války. Rosally Army, vidíte, jsme na 4. místě, takže dostáváme 18 trofy. Škoda, mohli jsme být aspoň na tom 3. nebo možná i na tom 2. Opravdu je to hodně těsný, vlastně ti na tom 3. místě zvítězili, protože měli víc věží zabitých, takže škoda. Byli jsme chvíli, jsme se drželi na tom 1. místě, ale nakonec nás předehnali, ale je to super výsledek, všichni jste byli, co jste se té války zúčastnili a co jste vyhráli, tak jste strašně moc šikovní. Já doufám, že budeme v tom takhle dál pokračovat, budeme se zlepšovat a postupně se k tomu 1. místu propracujeme, takže nezoufejme, nevěšme hlavy, je to první válka naše a určitě to bude lepší a lepší. Dneska nám skončila první válečná sezóna a jak můžete vidět, tak 4. místo bylo naše nejlepší místo, nepodařilo se nám lépe umístit, skončili jsme vždycky buď 4. nebo 5. Myslím si, že je to hlavně tím, že náš klan je ještě poměrně nový. Já si myslím, že existuje teprve měsíc a ještě nemáme vytvořený ten stabilní kolektiv hráčů. Hodně se nám stává, že během války nám hráči odcházejí a pak nám to tam chybí. Pak třeba 10 hráčů nehraje, protože odešli z války. A další věc je, že v klanu máme převážně 11. arény a stává se nám, že ta 11. aréna dostane challengera nebo mastera a tady je docela jasný, jaký bude výsledek. Jako samozřejmě je to o skillu, může se stát, že i ta 11. aréna toho challengera a mastera porazí, ale přece jenom, když si to tak jakoby na rovinu řekneme, tak je pravděpodobnější, že ten master nebo challenger vyhraje, protože přece jenom je zkušenější, není v 11. aréně, dostal se kam se dostal a to kleško a celkově pokládat karty umí prostě líp než někdo, kdo je v 11. aréně. Přijde mi, že proti sobě v těch válkách dostáváme o hodně silnější klany, než jsme my. Nevím, jestli to je jenom teďka ze začátku, protože všichni jsme vlastně začínali na nulách, takže vlastně i ty silný klany jsou na té nule, těžko říct, takže prostě je to tak, jak to je. Skončili jsme 4. Doufám, že v příští sezóně se nám podaří líp, postupně bych se chtěla dopracovat k tomu 1. místu, kdo nech, všichni chceme lepší česty a jak říkám, všechny neaktivní hráče během války nebo i po válce hnedka prostě kikuju, chci mít klan, kde ty hráči jsou aktivní, takže pokud jste aktivní, chcete hrát Clan Wars a chcete mi třeba pomoct, abych se dopracovala k tomu 1. místu, máte mě rádi, máte rádi moje videa, chcete třeba přijít jenom na návštěvu, abyste nám prostě pomohli v těch těch Clan Warách, tak prostě přijďte, dveře jsou otevřený. A jdeme si otevřít teda tady tu čestu za to 4. místo, tam legendárka myslím si, že ani padnout nemůže, jenom v té čestě za to 1. místo může padnout legenda, takže to asi nebude nic moc, takže uvidíme. Peníze 630 goldů, jako nic moc, barbariáni, tombstone, bička a to je vlastně všechno. Takže o hodně slabší česta, než byla Clan česta a mnohem víc jsme se na to nadřeli, takže já doufám, že se prostě postupně budeme zlepšovat, ať tu čestu máme lepší, protože poměrně dost úsilí a hlavně poměrně dost nervů nás to všechno stojí, aby jsme ty Clan Váry odehráli. Všem svým lidem v klanu chci moc poděkovat, všichni se moc snažíte a já to oceňuju. A dřív nebo později se určitě k tomu 1. místu propracujeme. Já v to věřím. Schválně mi do komentářů napište, jak se vám dařilo v 1. sezóně válek, jestli jste proti sobě taky dostávali těžší spoluhráče, anebo to bylo plus minus na stejno. Hodně mě zajímá, komu se podařilo dosáhnout až toho 1. místa a dostali se tu nejlepší čestu a po případě, jaká legenda vám z ní padla. Všechny komentáře si čtu a jsem na to strašně zvědavá. Ještě než se s vámi rozloučím, tak určitě mrkněte na můj Instagram. V poslední době jsem si strašně oblíbila Insta Stories. Každý den tam dávám fotky a videa ze svého soukromého života, takže mě můžete pěkně šmírovat a zároveň tam dávám i aktuální věci, co zrovna natáčím a kdy jaký video bude online. Takže určitě mrkněte, kdo máte rádi Instagram. A já už se tady nebudu dál vykecávat, mějte se krásně, hrajte kleško, ať se vám daří v Clan Várách a ahoj!